Další z řady předvolebních mítinků se konal v pondělí 9. října odpoledne na Bohumínském náměstí. Přijeli jsme do Bohumína právě jednak představit kandidáty KSČM do poslanecké sněmovny parlamentu České republiky a zároveň právě i představit náš volební program, který naši kandidáté vědí, jakým způsobem realizovat. Sice počasí nám přeje, účast není až tak, jak bychom si představovali, ale slyší nás lidé a věřím, že nás podpoří ve volbách 20. a 21. října. Volebním tématem, o kterém se zde na náměstí hovořilo, byla i těžba lithia. Město Bohumín je průmyslové město Moravskoslezského kraje, které moc dobře ví, co to znamená restrukturalizace. Prošla si svým. Proto Moravskoslezský kraj a občané v Moravskoslezském kraji velice citlivě vnímají problematiku lithia, která je momentálně aktuální kauzou České republiky. My jsme si zažili své OKD, zažili jsme si ukradení uhlí, zažili jsme si pana Bakalu, který vyvezl miliardy z této republiky a směje se nám ze zahraničí. Proto zásadně nesouhlasíme s tím, co se momentálně kolem lithia děje. KSČM vyvolala mimořádnou schůzi poslanecké sněmovny, aby vláda se zodpovídala ze svých kroků, které učinila ve věci lithia. Lithium musí zůstat v českých rukách. Musí z lithia zisky být ku prospěchu českých občanů. To je cíl KSČM. Já jsem upřímně zděšen, co se děje tady v České republice a čeho jsme svědky. Já myslím, že už je dost těch případů, jako bylo OKD a teď nás zase čeká lithium. Kdy už to skončí? Já musím otevřeně říct, že všechny tradiční politické strany selhaly. Ať je to ODS, sociální demokracie, jeden na druhého háže vinu. Teďka i do toho ANO se připletlo. Už občan běžný neví, kde je opravdu pravda. Co je pravdou je, že jediná strana KSČM bojuje opravdu za občany a za národní bohatství tak, aby zůstalo v českých rukou. Myslím si, že to, co se získá z těžby lithia, by mělo být vráceno všem občanům, aby z toho měli užitek, protože lithium a všechny nerostné bohatství patří všem nám, takže i ty peníze by měly být použity na společný život v České republice. Na mítinku mohli přítomní občané rovněž vyjádřit svůj názor a podepsat připravené petiční archy. Vedlo mě k tomu poznání, že za posledních kolik let už to je od sametové revoluce, se rozkrádá všechno, co se rozkrást dá. A to, co se rozkradlo na povrchu, už se nám asi nevrátí. Takže teď se krade to, co leží v zemi, jako naše součást našeho bohatství. Myslím si, že není správné, aby těžili jiné firmy z toho, co patří nám všem. Naše bohatství má zůstat u nás doma. Je to petice, která svým způsobem by měla zabránit, aby soukromé zisky z našich nerostných bohatstv se přestěhovali někde do zahraničí. Protože si myslím, že takové nerostné bohatství by mělo zůstat u nás v republice. Podepsala jsem to proto, že ti nahoře nevědí, kde žijí. My normální český lidi chceme své bohatství pro sebe a ne vyvážet nějakýma cizíma firmama Bůh ví kde. A Bůh ví, kde by skončili peníze, tak jako ostatně. Velmi často. Volební mítinky touto akcí rozhodně nekončí. Pokračujeme právě 16. října v Havířově, předtím v Ostravě, celokrajská akce, která završí právě v Havířově. Takže těšíme se na vaši účast, těšíme se na podporu čísla 8. Děkuji.